A je to všichni, tady Kýta, vítám vás u nového videjka z Genshin Impactu, jsme tu zase. Dneska se podíváme na zlepšování zbraní a postav a artefaktů a dole v popisku budou timestamps a případně i nějaké externí odkazy a určitě tam bude i můj link na Twitch, tak se tam zaručeně mrkněte. Jelikož je Genshin Impact mobilní gacha hra, tak má spoustu systémů zlepšování vaší síly, které se můžou zdát zbytečně komplikované. Pokusím se vám je rychle a srozumitelně vysvětlit. Začneme teda postavami. Já si tady vyberu Barbaru, protože to je postavu, kterou si chci levelupnout. Tak, když se tady podíváme, tak vidíme, že Barbara má level 1 a maximální level momentálně má 20. Aby jsme mohli zvyšovat level, tak potřebujeme experience. Experience získáváme ze zabíjením příšer, ale brzo si uvědomíme, že tato experience je celkem zanedbatelná. Takže co musíme použít na level upování, jsou tady ty experience materiály. Tady vidíme, že tady mám nějaké tři druhy. Pokud si na nějakou z těchto knížek klikneme, tak aj zjistíme, že kolik dává experience a kde je můžeme najít. Takže třeba tyto knížky, nebo tady ten materiál, můžeme najít z Adventure a Expedition Reward. Tak já si teda level upnu Barbaru. Vyberu si tady ten prostřední experience. Budu to tady držet, dokud se nedostaneme na level 20. Tady vidíme, kolik jako se nám těch levelů přidalo. Teď máme 12. Plus 12 teda. Tak jo, potřebovali jsme 25 tady těch tří hvězdičkových knížek na to, aby jsme si level upli postavu na level 20. A vidíme, že přesahujeme ten experience na ten level 20 o 4825 experience, což mi přijde celkem hodně, já nevím jak vám. Takže tady stáhnu tu knížku o jednu míň. Konfirmnu si to. Teď máme level 19 a teďka tady potřebujeme získat nějakých 175 experience a já to tam dám tady z té knížky, tady z té dvouhvězdičkové. Teďka přesáhneme místo 4000 jenom od 825, což mi přijde mnohem lepší. Tak, teďka máme level 20 a vidíme, že Barbaru máme teda 20 level z 20, ale my můžeme tento maximální level zvětšit. A to zvětšíme tím, že klikneme tady na ten Ascend button. Každá postava bude chtít nějaký určitý set materiálů, aby jsme ji mohli ascendnout. Tady například Barbara chce tady tyto tři materiály a pokud za ně zase kliknete, tak zjistíte, kde tento materiál můžete sehnat. Některé materiály budou mít tady v tom source napsané, že se dají sehnat jenom v nějaký určitý den na nějakém určitém místě, tak na to si dejte pozor. Tady zrovna ani jeden z těchto tří materiálů tady tuto podmínku nemá. Já si tady teda ascendnu Barbaru. Teď se mi zvýší ten maximální level a taky se mi zvýší tady nějaké ty base staty, base atributy. Když postavu ascendneme, tak tady vidíme, že max level restriction increased to level 40. To znamená, že pokud ji ascendneme, tak se nám maximální level přesune z level 20 na level 40. Potom si zase můžete level upovat tu postavu, dosáhnete toho levelu 40, a potom můžete ascendovat. A každý ten další ascend už zvýší ten maximální level jenom o 10. Tady se to zvýší o 20, ale potom už jenom o 10. Postavu můžete ascendnout 6krát a maximální level bude v této chvíli asi 90. Další způsob, jak zvětšit sílu vaší postavy, je constellation. Ale na to potřebujeme pulnout tu samou postavu. A já bohužel nemám Barbaru víc jak jedenkrát, takže tady nemůžu nic udělat. Každopádně v každé konstelaci máme tady 6 různých levelů a každý tento level nám dává nějaký jinačí efekt. Hlavně ten poslední většinou bývá dost dobrý, takže pokud jste pulnuli nějakou postavu více než jedenkrát, tak si určitě nezapomeňte odemknout tady ty konstelace. Potom tu máme ještě takzvané talent, které se odemykají až po druhém ascendu. Já teda ještě nemůžu si žádný talent odemknout. Každopádně na ně budete potřebovat takové speciální knížky, které se dají farmit. Co se týče zbraní, funguje tam podobný systém jako u postav, s tím, že nejdříve si musíte vybrat zbraň, kterou považujete za nejlepší pro vaši postavu. Já už jsem si vybrala tady tu knížku.
Když si vyberete teda zbraň, tak ji musíte enhancovat levely. Tady se oplatí do té knížky dávat jedno až dvouhvězdičkové zbraně, ty se ani neoplatí používat na nic jiného. Zbraní teda tímto způsobem zvětšujete level a až se dostanete na ten maximální level, tak ji můžete zase ascendovat. Při enhancování se zbraní zvětšuje jak attack, tak i ten sekundární atribut. U zbraní máme kromě ascendování a enhancování i takzvaný refine. Refine funguje podobně jako constellation u postav, to znamená, že tu zbraň musíte mít vícekrát, abyste mohli nějakou zbraň refinout. Já tuto knížku naštěstí mám několikrát, tady mám čtyřikrát, takže můžem si teda vybrat tu knížku, můžem kliknout na refine. Teďka jsem tady zvětšil tady ten efekt na té knížce. Abyste mohli mít tu zbraň úplně vymaxovanou tady v tom refine, tak ji musíte pulnout 5krát dokopy. To znamená, že pokud máte nějakou 5hvězdičkovou zbraň a nemáte žádnou její kopii, tak ono někdy je možná lepší mít nějakou 3hvězdičkovou zbraň absolutně vymaxovanou. Potom tu máme artefakty. Máme tady 5 různých druhů artefaktů. Květinku, pírko, přisýpací hodiny, kalich a korunku. Každý ten artefakt patří do nějakého setu a také má svoje atributy. Pokud má postava na sobě 2 kusy z tohoto setu, tento set se jmenuje Resolution of Sojourner, tak si attack zvětší o 18%. Každý ten set má nějaký speciální svůj efekt. Hlavně na začátku je o hodně jednodušší vytvořit dvoupísové sety a například ty dobré sety, tak si můžeme otevřít tu záložku set, jsou Berserker, Resolution of Sojourner a Martial Artist. Berserker dvousetový vám dá plus 12% crit chance, Resolution of Sojourner vám dává plus 18% attack a Martial Artist vám v dvousetech dá normal attack a charge attack se vám zvýší o 15%. Co se týče těch artefaktů, tak je dobré se na ně ze začátku soustředit trošku víc. U květinky ten hlavní její stat bude vždycky HPčko. Když se tady podíváme na random květinky, vždycky tady vidíte, že ten hlavní status je HP. U pírka je to zase vždycky attack. Když se podíváme na kam chceme, tak tam je vždycky attack. Důležité jsou teda ty přesýpací hodiny, kalich a korunka, kde může být ten hlavní stat cokoliv. Tady máme třeba HP, defense a tak to zatím crit damage a tak dále. Na damage dealera se hodně oplatí tam mít attack a crit chance. Když už máte dobré věci s atakem a crit chance, tak se můžete soustředit na ty sekundární statistiky. Tady máme třeba ten hlavní crit damage a sekundární defense plus 4,4%. Artefakty můžete už jenom enhancovat, není tady žádný refining ani ascending. Enhancujete je zase podobně jak zbraň, tím, že do ní dáváte artefakty. Hlavně na začátku tam chcete zase dávat ty jedno a dvou hvězdičkové. Max level artefaktu záleží na tom, kolik mají hvězdiček. Jednohvězdičkové můžou mít max level 4, dvouhvězdičkové 8, tříhvězdičkové 12, čtyřhvězdičkové 16 a pětihvězdičkové 20. Nemusíte se bát ty artefakty level upovat jenom proto, že máte 3 až 4 hvězdičkové. Nemusíte čekat na žádnou 5 hvězdičku. Klidně si vymaxujte 3 hvězdičkový artefakt a potom ho můžete dát do 5 hvězdičkového a tam se přenese asi 80% zkušeností do toho nového. Takže ztrácíte v celku málo. Tohle bylo teda takové shrnutí, co se týče postav, zbraní a artefaktů. Teď se ještě můžete podívat na to, jak jsme s Cunou polovali na gači. Moc vám děkuji za pozornost, pokud máte nějaké otázky, určitě se přijďte podívat za mnou na twitch.tv/TheKeeta. S radostí vám tam já anebo můj chat odpoví. A mějte se hezky a ahojte!